Dafür. Ano. Já ho dělám, neboj. To je dobrý. To nemusíš. Eli, pojď honem. Hezky, Ondro. Hezky. To vůbec neklesá. Já to tam dostanu. Na plný klap. Je to dopadlo, už to dopadlo. Nadlet, byste na mě řvali. Poletíš nebo nemůžeš vrčet? Jsem si brzo. Je baterka. Baterka. Vlastně víš, že blbě daný vidí. Jo. Ale... Jo, aby to jako na té kameře bylo o to lepší. Je to plachtař.